Zdar, vítám tě u dalšího videa, tentokrát zaměřeného na trénink lítek. Lítky jsou pro mnohé z nás neoblíbenou partií, protože je obecně známo, že buď je máš, nebo prostě nemáš. Do určité míry to pravda je. Na stranu druhou si můžeme uvést příklad profesionálního naturálního kulturisty Jeffa Albertse, který svá lítka vybudoval za 24 let prakticky z ničeho. Trojhlavý sval lítkový dělíme na hlubokou složku, kam patří soleus, a povrchovou, kam patří gastrocnemius, který se skládá z vnitřní a vnější hlavy. Lítka zdvihají tělo při chůzi a provádí plantární flexi, což je pohyb nohy špičkou dolů jako při provádění výponů. Gastrocnemius na rozdíl od soleu provádí ještě pomocnou flexi v kole. Vzhledem k tomu, že sval nemůže maximálně produkovat sílu ve dvou funkcích najednou, vzniká takzvaná active insufficiency, což je i důvod, proč soleus maximálně aktivuješ při provádění výponu v sedě. Jednoduše proto, že gastrocnemius nemůže maximálně zabírat, když je koleno pokrčené. Ze stejného důvodu doporučuji při provádění zakopávání vytočit špičky směrem k holením. Stejná odpověď platí i na otázku, proč při provádění předkopávání být v záklonu namísto pozice, kdy máme stehno a trup v pravém úhlu. Zvýšíme tím totiž zapojení rektu femoru. Pokud tu možnost máš, pak doporučuji provádět výpony v sedě a ve stoje na stroji. V ideálním případě pro gastrocnemius použij tzv. Oslí výpony, kdy máš sice nohy natažené, ale kyčlích si ohnutý tak, že máš trup prakticky vodorovně s podlahou. Stejně jako v případě dalších svalových partií doporučuji provádět cviky jak každou nohou zvlášť, tak současně. Vzhledem k důvodům, které jsem zmínil například v předchozím videu. Pokud nemáš posilovně stroje na lítka, můžeš využít například multipresu nebo oboruční osy a klece, v které můžeš výpony ve stoje provádět. V tomto případě ale doporučuji variantu obou nož kvůli stabilitě. Zároveň můžeš využít výpony s jednoruční činkou. Pokud nemáš stroj na lítka v sedě, můžeš využít stroje na zakopávání tak, jak to můžeš vidět na videu, případně jednoručky, které si položíš na kolena, ale je dost pravděpodobné, že potom, co začneš zvedat vyšší váhy, ti jednoručky nebudou stačit, navíc se nejedná o úplně bezbolestné optimální řešení. Pokud můžeš, pak i v tomto případě zkus využít lavičku a multipress, který si vypodlož tak, aby ti tyč příliš netlačila na stehno při provádění výponu v sedě. Soleus bývá složen až z 90% z pomalých svalových vláken, proto se neobtěžuj při provádění výponu v sedě s nižším množstvím opakování. Na stranu druhou je o něco větší než gastrocnemius, takže pokud to s rozvojem lítek myslíš vážně, pak jeho rozvoj nepodceňuj. U vnější hlavy gastrocnemiu obvykle o něco málo převládají rychlá svalová vlákna vůči těm pomalým. Vnitřní hlava gastrocnemiu je přesně opačný případ, u níž lehce převládají pomalá vlákna vůči těm rychlým. Proto se drž při provádění výponu ve stoje hlavně středního počtu opakování. Chceš-li se při provádění výponu ve stoje primárně zaměřit na rozvoj konkrétní hlavy gastrocnemiu, můžeš využít vytočení špiček, které ale aktivaci hlav ovlivňuje aspoň dle dostupných studií jen velmi málo, jestli vůbec. Pro teoreticky vyšší aktivaci vnější hlavy gastrocnemiu vytoč špičky k sobě. Pokud se chci soustředit na rozvoj vnitřní hlavy gastrocnemiu, vytoč špičky od sebe. Tohle zaměření může mít smysl v případě, kdy se v tréninkovém plánu na lítkové svaly cíleně zaměřuješ a mají prioritu vůči ostatním svalům. Například proto, že se jedná o tvou slabinu a ostatní svalové partie už máš výrazně rozvinuté. Pokud tomu tak není, pak doporučuji použít standardní vytočení špiček a především dlouhodobou aplikaci progresivního přetížení, které při optimalizaci zbylých klíčových faktorů povede k nárůstu svalové hmoty, síly a výkonnosti. Obecný trénink vedoucí k nárůstu svalové hmoty a síly lítek může vypadat třeba takhle. V tréninku lítek se doporučuji soustředit na maximální aktivaci svalů a delší vrcholnou kontrakci, stejně tak na delší setrvání v maximálním protažení než u dalších cviků, tak aby si skutečně používal hlavně sílu lítek a ne achilovky. Pro maximální spojení mysli a svalů doporučuji výpony provádět na boso, ale jedná se pouze o můj tip, který nemůžu doložit studií, která by dokazovala, že trénink na boso vede k vyšší aktivaci a růstu svalů lítek. Pokud chceš vidět víc takových videí, klidně kanál odebírej a ozvi se na e-mail v případě, že chceš pomoct s přeměnou postavy či silovým tréninkem. Díky za sledování a já se budu těšit zase příští týden v dalším videu.